Так, да? Опа, дади, опа. Не? Я? Не. Дада Эйлоп. Дада Эйлоп. А, то не жлоп, да? Co bylo v té chatě v lese tomu? Kojík. Čí byla, kdo bydlel v té chaloupce? Babička. Babička. Babička, no. Tak a myslíš, že v té chaloupce bydlel rohata, víš? Rohata. Tady, tady bydlí babi. Tady bydlí babička, víš? A žádný rohatec sem nemůže.